Nebudu zastírat, že po tom čtvrtku, kdy jsme odevzdali hodně sil, tak jsem měl obavu z toho, jak to zvládneme. Zvládli jsme to výborně a konečně jsme vypadali jako zbrojovka. Ano, to souvisí to s tím, že prostě títo starší hráči a Vaňous, který neměl herní praxi, tak nám odešel v 50. minutě ve Vítkovicích, takže to byl záměr, že tam dáme čerstvější hráče a rychlejší hráče. Já jsem pochválil Kaldu, který s nima nacvičoval standardní situace, že to byla velice dobrá práce, takže my jsme díky tomu se dostali brzo do toho utkání a hodně nám to pomohlo a od stavu 2-0 si myslím, že už bylo na hřišti jenom jedno mužstvo. No, my jsme se chystali na jejich útočné standardní situace, z těch jsme měli obavy, ale udrželi jsme my jako první a myslím si, že to byl rozhodující moment utkání. Okamžitě teďka odjíždí všichni hráči do Kryo, jo, kde provedou regeneraci, zítra je normální trénink, takže jedeme, není čas odpočívat.